V lokálu bych měl být 50 tyč. To je přesně ono. To je přesně ono, dámy a pánové. Tak to radši rychle upgradenu a vydělejte, že jste neviděli, že mám při levelu 12 rarky na osmičce, jo? To bude naše tajemství. Pamatujete si někdo, jak jsem říkal, tohlensto? Do Challenger 3 se ještě pěkných pár let nedostanu, to nevím, jestli ještě hra bude existovat, až já se dostanu na Challenger 3. Možná jsem neměl úplně pravdu. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další Clash Royale a dneska to není úplně obyčejný video, protože dneska vám povím a ukážu, jak jsem se dostal do Challengeru 2, jak jsem se dostal přesně na 4700 pohárků a otevřeme si taky pár tady těch nových čestek. Já doufám, že se vám tohle video bude líbit, pokud jo, tak tam nezapomeňte kopnout like a pokud ještě nemáte, tak přihlašte odběr, já budu moc rád. Jdeme na to. Nevím, čím bych začal, jako vždycky vím, že máte nejradši openingy, takže dneska bych začal openingem, ať máte radost. A když se na to tak koukám, tak my v questech nic úžasného nesvítí, máme tady Superman jako čestku. Pečlivě to plním, každý den se snažím přijít a udělat si ten jeden questík. Jak vidíte, tak už mám 205 těch pointů, ne, já zase nevím, jak se tomu říká. 205 těch pointů z 500, potom tady mám magical chestku, potom tady mám dvě gold chestky, nebudem to otvírat, ani tu jednu otevřenou už, která už je otevřená, tak ani tu si dneska neotevřeme. Pak je tady jedna silver chestka, tu bych klidně otevřel, ale mi do toho dávat nechci. Máme tady clan chestku, kterou si otevřeme a máme tady grand challenge chestku, kterou si otevřeme s 9 vinů, dámy a pánové. Neuvěřitelné. Nemám vůbec tucha čím začít. Grand challenge chestka má 11,5 tisíce goldů a 530 karet a clan chestka, ty vole, že já to otevřu těmhle s tím. Dobrý, toto má dvakrát víc, takže dobrý, je jasný, čím začneme. Začneme dneska clan čestkou a podívejte se, jak se mi v té clan čestce dařilo, dámy a pánové. Věc se má takhle. Jedete k babičce, jste tam celý víkend a u babičky není wifi, takže můžete jet jenom přes data a vy se tam no, tak trošku nudíte, že jo? Tak zaplete Clash Royale, dáte si pár bitev. Prostě jsem pro clan čestku tentokrát tuhle tu sezonu udělal 112 kraunek, což si myslím, že... je sakra hodně moc. Jsem na sebe dost pyšnej, dost se to povedlo, měl jsem velkou účast, tak doufám, že se to taky projeví v odměnách z téhle čestky. V Grand Challenge čestce tady myslím, že není třeba nic komentovat, prostě se mi dařilo, prostě jsem vyskylenej. Ani nevím, s jakým deckem jsem to dal, mám pocit, že jsem to dal s lockbaitem, prostě hustý. Dost bylo komentování, jdeme otevřít tu clan čestku a jo, fakt se těším. 1620 goldů, 3x Ice Golem, 30x Ice Spirit, 30x Spear Goblini, 5x 3 mušketů. Vím, že minule jsem říkal, že jsem se nestihl ani těšit na tu legendu, no tak dneska to vypadá, že tam žádná není. To by tam musely být teďka rarky, ještě jedny, pak jedny epiky a pak legenda a tomu moc nevěřím. Rarky jsou tady, OK, 19 epiků. Oh, oni ještě chyběly komunky, tak to vůbec. 180x Royal Giant, děkuju, fakt si toho vážím. A nějaký ty epiky, 3x Dark Print. Není to nejhorší, kdyby mi padl X-Bow nebo Clone Spell, tak budu určitě víc smutnej. Ale Dark Print se ještě docela v pohodě, i přestože ho moc nehraju. Tohle byla clan čestka a teďka se podíváme na tu Grand Challenge čestku. Tam už je ta šance samozřejmě mnohem větší. Miluju otvírání Grand Challenge čestek, je to naprosto skvělý a je to ta nejlepší investice vašich 100 gemů, kterou můžete v celém Clash Royale udělat, věřte tomu. Teda samozřejmě, pokud v té Grand Challenge dáte aspoň dvě výhry. Pokud se vám daří jako tady mistrovi. Grand Challenge, no a vidou, to komu se podaří toto prostě? Já se omlouvám, že jsem ho tady dal znova do videa, ale prostě na ten příklad se to fakt strašně hodilo. Takže pokud dáte alespoň ty dva viny, tak si těch 100 gemů rozhodně vyplatí, dámy a pánové. 11,5 tisíce goldů, 17x Minion Horda, 3x Goblin Hut, 27x Knight, 75x Spear Goblini, 16x Tombstone, 159x Bomber, 194x Goblin Gang, komonky jsou pryč, rarky tam ještě budou a epiky tam ještě budou, na legendu není místo. Bohužel. Přesně jak jsem říkal. Ach jo. 34x Battlerem, to je slušný. Battlerem na 9 bych měl docela rád, takže to je dobrý. A teďka nějaký ty epiky, doufejme v to nejlepší, dámy a pánové. 5x Skarma. Není to nejhorší. Skarma je ještě karta, kterou hraju, takže je to dobrý, protože mám deku. Tahle ta česká byla taky dobrá, není to úplně nejlepší opening, ale není to taky úplně nejhorší opening. Special events, máme tady nějaký 2v2 challenge. Samozřejmě úplně na nic odměny, jak na to tak koukám a ještě je to na 9 vinů. Super si leze se bez nápadů.
Ach jo. Donateme tady Flying Machine, o kterou nikdo nehraje a nikdo nemá rád. Ne, Flying Machine je překvapivě dobrá. Já si pamatuju, že jsem o ní říkal ještě nedávno, že ta karta je naprosto strašná, ale Flying Machine není tak špatná karta, dámy a pánové. Když to s tím lidi umí, tak je to docela dobrý. Máme tady 200 goldů v shopu, to je výborný, protože těchhle 200 goldů mi pomohlo k tomu, abych měl 50 000 goldů. V celku nevím, k čemu mi to je, asi pro dobrý pocit. Ne, stejně bych chtěl něco dneska upgradenout, podíváme se, co bych mohl upgradeovat. Epiky a legendy upgradeu instantně. Neřeším, jestli tu kartu hraju, prostě tyhle ty karty jsou v takové raritě, že není jich tolik a nemám jich zase tak moc, aby se to nedalo stíhat upgradeovat, já to prostě stíhám, takže epiky a legendy instantně upgradeuju. S rarkama už to není takový, ale když vidíte, že tady mám rarky na osmičce a ten upgrade stojí jenom 20 000, tak to radši rychle upgradenu a vydělejte, že jste neviděli, že mám při levelu 12 rarky na osmičce, jo? To bude naše tajemství. Furnejska na 9, Vizard je na 9, ta Furnejska ti to vůbec nepomůže, tomu Vizardovi to pomůže docela dost, Vizard je v pohodě. S rarkama už na tom, no, jsem chtěl říct, nejsem tak špatně, on je tady furt Butlerem na 8, Megaminou na 8, Dark Goblin na 8, Hillspell na 8, Ice Golem na 8, pane bože, je to ještě dost špatný. Snažím se to upgradeovat, aby to nebylo tak špatný, jo. Pak je tady pár komonek, ty upgradeovat to rozhodně nebudu, s nima to zas tak moc neudělá ani nehraju, takže je to zbytečný. A teďka k hlavní náplně dnešního videa, dámy a pánové. 4700 pohárků, jak jsem se tam dostal. Psal jsem si s Aduem, nevím, jestli ho znáte, je to jeden z nejlepších hráčů tady u nás. A gratuloval mi nějak tak k tomu Challengeru 2, ptal se mě, jak jsem se tam jako dostal, s jakým dekem, už jenom já, že jsem se dostal do Challengeru 2 je věc, která není úplně na denním pořádku, tak se mě ještě ptal jako, tak co, jak, s jakým dekem ses tam dostal, a já, že Lockbait. A on, že děláš si srandu? Já, že nedělám. Dámy a pánové, Lockbait není v metě už pěkně dlouho, Lockbait byl teďka docela sundanej, si myslím, ono jak sundali damage tomu logu, Fireball, což tady jsou dva spely už v tomhle s tom, tak celkově proti Lockbaitu se teďka dá uhrát vlastně skoro všechno, tak já jsem s neuvěřitelným Lockbaitem těch 4700 pohárků dal, podíváme se, jak jsem na tom v lokálu. V lokálu bych měl být 50... aha. 97. Já to myslím smrtelně vážně, já vám sem házím screenshot, který jsem před hodinkou dával na Facebook. Před hodinkou jsem byl v topu o 40 míst víc, to byla jenom jedna bitva. Dneska si na konci videa zkusíme taky jednu bitvu, určitě si ji zkusíme, abych vám ukázal, jak to všechno funguje, tady takhle vysoko, chápete, hraje se tady samý Mortar, samý Ebarbs a Royal Giant na maxu, je to pěkně hnusný, ale tu bitvu si zkusíme, prvně si ale musíme pustit... nějaký replay. Supercell, proč mi tohle děláš? Dneska si teda nic spouštět nebudeme, jenom se podíváme, jak se mi dařilo. Tohle jsou teda normální bitvy, jak vidíte, tadyhle ta poslední stará den mě dostala na Challenger, teda na Challenger, na 4700. Replaye nejsou po jednom dní dostupný, to je taky bezva, všem moc děkuju, jste skvělí, já jsem tady měl připravený video, děkuju, bezva. Podíváme se, proti čemu jsem teda útočil, jak vidíte, tak tady jsou teďka vidět tři výhry po sobě. Jedna z nich je proti Hogovi a Exenado, myslím, že to tak říká. To je docela hnusný deck. Ještě když ten týpek měl Hoga na 10, Lightning, no tak to je nic, ale Exíka na 7, Knighta Gobliny na 13, no prostě z části byl tenhle týpek, má tady dvě karty na maxu, co já říkám z části, ale prostě ten deck byl dost hnusný. Pak tady máme velkou peku na maxu a Royal Ghosta a k tomu 11. Vizarda, takže Vizarda na maxu, to bylo taky dost hnusný, ale vyhrál jsem to. Třetí bitva, kterou jsem vyhrál, ta byla proti Golemovi, Golem deck taky hodně dobře vyupgradenej. Když se podíváme na toho týpka, tak to je 4700 týpek, takže teďka něco jako já, to je dobrý, čekal jsem něco vyššího. Takže i toho jsem porazil, nebyl problém. Pak je tady jedna prohra, to jsem prohrál proti Lavalunu, protože, dámy a pánové, Balon na 7, Mega na maxu, Minioni na maxu, Goblin Gang na maxu, Sheepy na maxu, Tombstone na 10. Lava na 3, to není tak špatný, legendu na 3 to mám i já, jak můžete vidět. Tři legendy v mém deku jsou na levelu 3. Ten týpek prostě, když se tadyhle ten deck, tyhle ty karty, tak takhle sejdou. A jdou proti Lockbaitu, tak Lockbait nemá vůbec žádnou šanci, protože buď mi tam házel šípy, nebo mi tam házel Tombstone, nebo Goblin Gang. Prostě to se fakt uhrát nedalo. Výborně, všechno, co jsme chtěli, dámy a pánové, porazil jsem Royal Gianta na maxu. Prostě tady ten týpek, kromě Fireballky, divím se, že jí má na 9, jo, protože všechny, tady ten deck je složený vlastně jenom z common karet, mimo ty Fireballky, tak všechny ty common karty byly na maxu. Hnus, totální hnus, podíváme se na toho týpka. Týpek je skoro 5, prostě je to master hráč, jo, ok, master tam měl.
jako jeho rekord. Další týpek, tři mušketý Battlerem, hodně známý deck, dlouho byl v metě, nevím, jestli je v metě teďka. A není úplně nejdokonalejš vylevlený, ale furt je na tom líp jak já, tak tam byla remíza teda. Pak je tady jedna výhra proti Golemovi a E-Barbum Nemaxu, to jsem byl na sebe taky dost pyšnej. Pekka tři mušketý taky výhra, i přestože ten jeho deck vypadá naprosto strašně silně prostě, tak jsem mu dal 3-0. Do dneška nevím, jak se mi to povedlo. Pak remíza proti Golem deku, Golem Nemaxu, E-Barbum. Tenhle týpek byl úplně na maxu, Golem E-Barbs. Naštěstí to skončilo 1-1, když se na to tak podívám, tak ten týpek je taky master hráč, teďka teda ne, ale má tam ten rekord. Pak další týpek mimo Nightwitchku, ono je tam toho víc, prostě má Gianta a E-Barby na maxu, tak to bylo taky hnusný, toho jsem porazil. Nějaký hog hráč, toho jsem taky porazil, to měl dokonce i toho hoga na maxu, většina karet tady byla na maxu. No a tady už jsou prohry, ty nás nezajímají, na ty se koukat nebudeme. Dneska jsem si řekl, že nechci spadnout. Tomhle videu jsem si řekl, že se vám jenom tak jako pochlubím, jak mi to šlo a tak. A řekl jsem si, že jako proč bych útočil. Akorát zase spadnu a budu pak brečet po nocích, hlavně takhle v polštáři, jakože že jsem zase spadnul a že jsem to tak dlouho budoval. Tak jsem se rozhodl, že vám pustím ty replaye, který vám nakonec nepustím. Ještě jednou děkuji, Supercell. Budeme muset jít do reálných bitev, protože hrát tady Classic Challenge, Grand Challenge, to je takový falešný, dámy a pánové. Dneska je řeč o ranku. Ukazoval jsem vám tady ten replay log, ne replay log, ten battle log. Mohli jste vidět, že jsem opravdu docela vyhrával a chci vám to dokázat. Nikdo mě nepotahal, fakt jsem to udělal sám. Rozhodl jsem se, že vám to teda touhle s tou bitvou ukážu. A nechci ztratit ty pohárky. Tak jdem na to, dámy a pánové. Hrajeme proti Messimu, je to level 12 a má jenom o dva pohárky méně než já. Tak, good luck. Začneme princeskou takhle dozadu. Ty brďo. Ono hodně lidí začíná tím, že dá princesku na most. Já bych ji tam dal taky, ale to bych musel mít v cyklu fireballku. Protože kdybych ji tam neměl a on by tam poslal třeba hordu nebo nějakou takovouhle sviňárnu, tak mi může sundat towerku celku snadno. Nebo než bych to já procyklil. A to je zbytečný. To je přesně ono. To je přesně ono, dámy a pánové. A já to ještě mysnu. To je ale úplně přesně to, o čem jsem mluvil. Prostě fireballku šetřím, jestli tam hodí lok jako, nebo zep, nebo něco takového, tak jsem mrtvej, jo? Ale on to tam nehodil, možná, že to nestih to, výborně. Takže, víme, že má hordu na maxu. Princesku budu rozhodně šetřit na tu hordu, fireballku případně taky. Jednu z těchto karet prostě musí mít vždycky dostupnou, kvůli té hordě. Máme tady elektrovizárda, myslím si, že to dá si tam možná ten jeden, dva hity, ale on je na čtyřce, takže možná těch tu bude víc. Dobrý, jsou jenom dva. Teďka teda přišel o elektrovizárda, který bych chtěl použít samozřejmě tady v kombinaci s Pekou proti tomu Infernu, ale on hraje Lightning, to není dobrý, takže takhle Bendita to přežila, je to výborný. On hraje dokonce ještě Zep, to je fakt milý překvapení. Fireballku mám připravenou, protože brzo určitě půjde tu jeho hordu. Nahodíme barel, uvidíme, čím on to teďka udefendí, když vlastně vyplácal Zep. Asi tam půjde Dark Prince. Jo, on má i fireballku. To je bezva. On hraje vlastně i ten balon, co? On hraje balon Peku, jo. Kriste pane, jak se tomu mám bránit. Teďka je tady ta horda, to jsem nějak tak čekal, proto mám připravenou fireballku, jinak bych tam tu princesku rozhodně nevysadil. Pek ušel na tuhle stranu, teď bude rozhodně Dark Prince, ale zkusíme to, myslím si, že Bendita s tou by tam mohla něco udělat, no jako je dole, no, ale žádná sláva, dámy a pánové. Nahodíme další barel, připravená fireballka, protože teď by tady mohl dát třeba takhle hordu, aby distraktnul to inferno, to by nebylo pěkný. Já sem dám takhle tohle, nevím, jestli to byl dobrý nápad, fakt nevím. Obklíčíme tady toho elektrovizarda. Elektrovizard musí umřít, jinak umřu já. Máme tady balon, o ten se snad postará ta Inferno Towerka, ještě je tady toho dost živýho, to není problém. On hraje, že jo, ten svůj Zep, takže já zkusím dát barel takhle dozadu a uvidíme, jestli třeba mysne Zep, to by bylo skvělý. On ho neměl v rotaci, on tam hodil elektrovizarda, to není úplně dobrý. Lok, myslím si, že by to zastavilo toho Dark Prince společně tady s tou princeskou a Towerkou. OK. Moje princeska na té jedné straně tam udělala pěkný binec. Dobrý, stihl jsem to, ale tohle už asi nestíhám. Pane bože, to jsou nervy. Dobrý, tady to přežije. Ta princeska asi umře na bombu toho balona, co? Prosím přežij, nebuď blbá. Není blbá. Tak, tohle je dobrý, kdyby dal šípy, samozřejmě tak žádný takovýhle kombíčko tady nikdy neudělám. Proč jsem tam chtěl hodit barel, nemám tucha. No a tahle bitva. To bude remíza, že jo? Ježiš, počkat, pokud samozřejmě já to tady nějak nepokakám. Teď dáme do tohohle puše, dáme úplně všechno. Vyplácal si tamhle toho elektrovizarda, Zep teda, šup, tady takhle dáme tohle z toho, šup, jedu.
teď největší pušando, dámy a pánové, třeba to ještě vyhraju, Defendil Lightningem Varel, no, tak to už byl konec, to už by asi běžně neudělal, protože si myslím, že tam hrál i tu Fireballku, že jo. Každopádně, tahle bitva skončila remízou, mě to asi zachránilo krk, já bych teda rád ještě dal jednu bitvu, jo, ale na to už dneska nemáme čas, na to, a to až asi někdy příště. Fakt mě mrzí, že jsem vám to nemohl ukázat, jak hraju reálně. Ale myslím si, že jste něco málo viděli v téhle bitvě. Já bych vám chtěl teda poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. Doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak to nezapomeňte kopnout like, případně přihlásit odběr nebo napsat komentář, co si o tomhle videu myslíte. Mám nějaký bordel v oku a fakt mě to štve. Já vám děkuji, že jste to dokoukali až sem. Doufám, že jste to dokoukali bez přetáčení. Těším se na vás zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.